Dámy a pánové, já vás zdravím dalšího videa. Vítejme ve hře Eliša Online a dnes tu máme znova připouštění. Takže dala jsem sem, to je takový divný, dala jsem sem nějaké koníčky a oni ho vzali 22krát, OK. Trošku blázní, ale proč ne, mě to nevadí. Nějaký blázínek, možná protože měl tu linii těch bílých koních. Dobře, takže nebudeme dávat kontrolu, jelikož já chci, aby mi to nešlo úplně ty nový. Aho, třeba tohle. OK, máme hned první pokus. Vememe si breeding. No a začínáme znova množit. Jo, moment ještě. Musíme tohoto vyhodit. A jedeme bomby. Bělouška tam ještě necháme chviličku. Jinak natáčím velmi, velmi brzy ráno, takže proto možná slyšíte zase takový ten zvláštní trošku hlas, než se trošičku rozmluví. A uvidíme, jak dlouho nám to bude trvat, jelikož teď jsem měl docela problémy poslední dobou a mám problémy se udržet na těch 2 milionů, nevím proč, asi mi to nepřeje. Tak, pokud se nám narodí něco rychle, tak klidně vyhodím toho druhého bělouše a začneme připouštět, dá se říct, takovýto číslo 2. U sovči teď momentálně asi ne, jelikož tam jsem dávala drahého koníka. A pak bych ho teda pomalu a jistě zlevňovala. Tak máme tady bílou hřívu, tak schválně, se na ní podíváme. Nic pro mě, otravné, ještě měl v popisku. Je to otravné? Tak jo, tak já se omlouvám. Tak další pokus. Jinak já teda nechávám jakéhokoliv bílouše. I s těma nejhoršíma statama, protože já to vytrénuju a prostě ho dávám do připouštění. Takhle by se úplně zbytečně prodělalo totiž. Zrovna tady to není úplně dobrý příklad. Kočko, co děláš, ty nějak moc žiješ. Holo, všechno dlouhé, všechno dlouhé. Jdeme číslo 2. Třeba může být i lepší varianta tebe, ne? Boom, a nic. OK, 900 mrkví. Krystaly se vždycky hodí. Dobrý, dávej dobrý staty, koníčku. Seš pěkný. Potřebuješ jenom trošku popostrčit. Ne. Ten na mě je zvysoka kašle. Ale to je jedno. Vymnožíme dál. A budeme doufat, že to, co padne, je bylo už. Říkám, poslední dobou to nějak dělá tohle. OK, tak už mě netrápil, ale tím pádem já... OK, no tak tolik trénovat, ale budeme trénovat. Tak jméno dáme třeba tohle, to je docela pěkné. Schválně. No... Tohle je velmi dobré, velmi dobré. Takže Sarach. Ty teď půjdeš 15krát, to je dobré. Ty teď půjdeš pryč, jelikož už tě nahradil jiný koníček. No a množíme. O, on ho dal pryč, ten člověk. Ne. Já jsem ho měla vybranýho, já jsem s tím množila, kámo. OK, bohužel. Máme najít nějakého jiného, třeba tebe? O, tak... Taky nejsi špatný. Taky nejsi špatný. Patricio dává pěkný koníky, tak honem. Tohle mi udělalo radost, 2 body. OK, tak tím pádem my jsme asi skončili. To jsme si teda moc nezamnožili, ale tenhle bude potřebovat hodně, hodně tréninku. Ale může mít zase větší šanci na to číro. Tak schválně podíváme. Ne, nemá číro, ale necháme ho i tak. Staty, kdybych ho vytrénovala na max, taky budu mít fakt úžasný. Tak jo, máme tady takový ty 2 topky. Asi pravděpodobně začnu trénovat jeho, protože tohle jako bude trvat dlouho. Tak jo, dámy a pánové. Bylo to velmi, velmi rychlé množení. Tak teď jsem ráda, že jsem tolik neutratila, co se týče tohoto koníčka. Mášalat, OK, sorry. Ale tenhle prej mi dal zabrat, taky mi toho víc vrátí. Dobře, dámy a pánové, takže tohle by bylo pro dnešek
všechno, jelikož bylo to trošičku kratší. A na jednu stranu jsem ráda, na druhou smutnější, protože to bude kratší, no. Tak a my se uvidíme u dalšího videa. Ahoj!